Pozdě. Dneska jsme se školou na Jizerkách, s kolama a nejsme tady sami. Čau! Takže všechno probíhá tak, jak by mělo, ponožky jedou a za chvilku jdeme někam vrchol, takže se ještě určitě uvidíme. Jinak počasí nám docela vyšlo pěkně, takže řekl bych, že docela pěkný výlet, no. Mají tady i koupelnu. I zásuvky. Záchod, mají tady a... super záchod. Jo, a jinak je tady Wi-Fi. Tady je vlastně Wi-Fi. Hoši, jsme se tam kouli. Co je? Tam se nám nelíbí. Olo, no jdeme. Počkej, tak to rašnem spolu. No, rašnem. No, rašně to. Rašně to, pojď se mnou. Pojď se mnou. Tak ale... Pojdem. Ne, ještě jsem si nemohl sundat ty rukavy, než učetal. Jo, učetal. Mája. Ti, kteří se ptají, tak ne, nejsme před Kauflandem, jdeme s naší třídou teďka někam na vejlet, myslím, že na kopec, jak se to tam jmenuje? Bukovec. Na Bukovec, no. Bacha, schod. Jo. No tak snad to tam bude fajn. No a my se snad uvidíme v příštích minutách. Guten Tag. Jo, právě jsme vyšli nějaký kopec od našeho ubytovacího centra. Je to centra. Asi 100 metrů cesta. No a pořád do kopce. A tekla tam nějaká voda, který jsem se chtěl napít, ale neviděl jsem, jestli je pitná. Tak jsem ji jenom očuchal. No jo. Taky jsme viděli pána, který si nese svačinu, měl dlouhý vlasy a bílou kšiltovku. My jsme mu řekli dobrou chuť a on řekl, že to není pro mě. Že je to pro psa. A jestli se koukáš na tohleto video. Tak čau, jsi skvělý. Jo, jsi úžasný, kam. Nezapomeň dát. Já si myslím, že oni v té maringotce nemají ani televizi. Je před náma velký barák. Hliněnej. Teda. No a je to tady úplně skvělý. Jo no. Jaká dodávka? Už aby jsme byli doma. Už jsem dlouho nezabloudil. Večerka bude v 10 hodin, což znamená, že ve 12 budou noc. Je tam i paní učitelka.
I druhá paní učitelka. Daneček s tím klepe. Daneček. Z jaké horniny jsou složeny Jizerské hory převážně? Žula. Žula, výborně. Já jsem se trefil. Ponaty kombat, jo. Ponaty vždycky naběhne. No, s tím nikdy nevíš a hláskem. Jí doma všechno dovol. Jak je služí, tak je zmlá. Mámo? Prej, tak co bude dneska? Dneska si k večeři dáme smažený chobotnič. A vás za ní tak jako koukne. Zamráčí se. Nebo si Májo líbe. Co jsi dneska s Váškou? 10-5. Ne. Vás zase zamráčí. No v pořádku, ty jsi ale pijem. Plnej rozumu. A ty dvě věžičky, to je vlastně sněžný chrám na polské straně, ten valel. Zapípává se kapek. Kousek dál, až půjdete potom tady po vrcholu, tak se dívejte doleva, doprava. Tam jsou... 2000 years later. Tady člověk nikdy moc ty lesy nekácel, protože na těch krutkých svazích jako se těžko dostával. Já umřu. U šaby. A je tu další část našeho vlogu z Jizerky. A teďka půjdeme na večeři, což je taková poslední část tohohle dne. Takže my jsme zase zpátky a nesmíme být tak hlasitý, protože hned vedle je koupelna, kam se právě chystáme. A tý koupelně je Daneček. A takže my máme teďkon plán, že tam za ním vlítneme. A zařveme mír. Ano, takže můžeme jít na to. Takže tady to je další pokračování, je druhý den ráno, teďka jdeme na snídani k dildu a co je to dildo, tak to uvidíte za chvíli, my už jsme to pojmenovali takhle včera. No a před chvíli jsme stávali, na pokoji je zima, nejvyšší čas jít ven. Už se blížíme k dildu, je to 52 km. Je to asi 20 metrů od naší chaty. No tak skoro a... No, dildo už nás vítá. Takže jsme u dilda. Ušli jsme těch 67 kilometrů. Bylo to teda složitý, že jsme něco okolo 10 minut. Cože, tohle je 3 minuty. Nemáme chodit dovnitř. Promi. Takže teďka jdeme z restaurace, najedli jsme se dobře, měli jsme housku. Gečko s 18 vrstvama sejra. No ale nějak to bylo celkem fajn, teďka nás čeká výlet, bude to pak kráťonkej výlet na chvilku, 40 km. Pojedeme na kole a začíná chcát. Toto je pokračování vlogu z Jizerky. Jako první si musíme najít cvičiště, v našem případě je to tento trám. A jako první musíme vůbec sloup uchytit. A teď se chytneme a už se přitahuje. Podívej, třikrát třeba. Tak, pak můžeme i jednou rukou, to je značně složitější. Ale dá se to. A pak je tu provod vážnější, to teda nedoporučuju, ale můžeme. A to je bez ruch. No, takže teďka jdeme na večeři, je to naše poslední večeře tady. Teda aspoň myslím. Ne, takhle jsem to nechtěl říct. Takže jo, takže teďka jdeme na naší poslední snídani. Je něco mezi
půl jednou ráno a 12. Majku. No je tady hezky. Ne, je 8 hodin ráno. Docela svítí sluníčko. Dildo je až vzadu, ještě nás nevítá. Před 5 minutama jsme všichni stávali. Venku byla docela jakože namrzlá tráva. Proto jdeš v tričku. By the way. No a tohle je teda naše úplně poslední večeře tady na Jizerkách. Už sem nikdy nepojedeme. Snídaně. Teda snídaně. Je to tady debilní. Ještě nepáčneme. Ne, to ne, je to tady parádní. Ne, hned krátce takže po snídaní pojedem nebo sednem na kola a jedem zase domů nějakých těch, kolik to je kiláků? 25, kolik 25. Od nějakých 25. Konečně jsme dorazili ke škole. Máme kompletně celkově za sebou 100 km a 170 metrů. Jo, byla to zajímavá jízda a snad jste si ten sestřih užili. A chceš něco říct, Dave? Tak vytaháme. No tak snad u dalšího videa.